Takže čau lidi, vítám vás u nové série ze Slime Range. Tuto hru jste si odhlasovali, když jsem dával anketu pod první díl a pod druhý z... Jak se to jmenovalo? Teď si nemůžu vzpomenout. No to je jedno, prostě z té hry, co jsem hrál, tak jsem vám dával anketu do popisku videa, abyste hlasovali. A zatím hlasovali 3 lidi, ale tož i tak se cení. A jedna hra byla vlastně Slime Range, potom druhá hra byla Doom a třetí hra byla League of Legends. Tak já jsem se rozhodl, že si zahraju Slime Range. Takže dáme New Game. Jak si pojmenujeme svět? Player Pavel. Ikonku. Ikonku. Co tady je? Bubáka. Vezmeme si ikonku Bubáka. Jo, OK. To nejde. Pět blin a... Počkej, proč to nejde? Jo, dobrý. Tak jo, jdem hrát. Máme 500 a jdem hrát. Ještě pro informace, kdybyste někdo nevěděl, já se nastavím. Jo. Pro informace, kdybyste někdo nevěděl, tak tahle hra je, že sbíráte takovýhle různý malinký slajmíky a ty vám dávají takový, jo, tady ty pink plorty. A ty plorty potom tady ježiš. Jo, tady. A ty pink plordy tady potom prodáváte. Tolik je tady pink plordu. A nejvzácnější slime, co tu je, tak je zlatý. A vy vlastně tady máte různý takhle farmy, potom promykáte si různý nový věci. A tak kombinujete slimy mezi sebou, což je taky dobrý. Že vám potom dávají i dva ty pink plorty. A to je super. Já si tady koupím asi Plort kolektor. A to byla možná teď chyba. Já jdu zatím najít nějaký jídlo. A až to. Jo, teď jsem dostal nějaký achievement. Tak já tady jdu najít jídlo a až budu mít plný inventář nějakých slimeů nebo jídla, tak se vám ozvu. Takže zatím čau. Takže čau, já už jsem zpátky. Byl jsem nazbírat nějaký ty pink plordy, slimy a mrkev. Sem dám teda slimy. Aby jsem měl hodně pink plordů. Kde mám ten kolektor? Jo, tady. A tady se koukneme do Slimepedie. Co jí, takže vidíme pink slime. Jí ovoce, maso, zeleninu. Takže všechno, co tady je. A nemám nic oblíbeného. OK. Takže my můžeme dát mrkev. A nebo i apogofruity. Jo, dáme mu všechny. Dáme jim všechny. A říkám všechny. A jsem tady, no, ještě když jsem hledal různé věci, tak jsem našel bednu. Tak si ji jdem teď rozbít. Doufám, že tam nebude zase nějaká slepice. No, slepice tu jsou, no. Ale kde je? To je Phosphor Slime. A na toho, když s někým zkombinujete, tak ten vám vlastně bude svítit. Ale musí být taky, jak bych to řekl, musíte mít taky kolektory. Já se tady kouknu.
uh, solární, solární štíty, aby mohl přežít. Tady máme 4 pink plordy a fosfor slima. Tady potom můžeme dělat různé farmy, silo, jo, různé farmy tu můžeme dělat. A tady vyberu pink plordy a jdu je zase prodat. Jinak určitě hru budete mít v popisku videa. Je na Steamu asi za nějakých 15 euro. Ne, to je moc. 15 euro. Jo, asi 15 euro. Nevím. Ale dávám ji do popisku videa. A dávám do popisku videa i anketu zase. Ať hlasujete, jaký hry chcete, abych natáčel. Já tady jdu... Tady nejsou pogofluidy. Tak nic. Tak já jdu hledat dál, co tady je. Nějak já už jsem tady tu hru dohrál. Nebo vím, mám to celý objevený. Ale teď jsem si udělal nový svět. Takže pink plordy, slimy si berem. Určitě. Jo, ne, tak já nebudu brát tady ty slimy. Já jdu hledat jiný slimy, abych vám je ukázal. A vlastně ty slimy potom můžete kombinovat. Jo, tady je třeba. Tady je Taby slime. A toho, když zkombinujete tady s tím růžovým slimem, ježiš. Potom, když tady toho Taby slima zkombinujete s tím růžovým slimem, tak vám vznikne taková velká růžová kočička. Tady teď byla. Jo, tady ta velká růžová kočička. Tady ta, ano. Tahle. Jo, ne, ne! Teď jsem udělal velkou chybu. Ne, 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 ne. Ne. Kurňa. Ne, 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 ne. Já. Jsem se... Ne! Ne, kurňa. Ne. Tohle se vám nesmí stát. Ach jo. Už máme večer teda. Já jsem zemřel, ale slepice. Sežerte jí. Další slepice. Sežrat. OK. Slepice. Slime. A já teď teda jdu ještě na výpravu. Kdybych to tak řekl, no, na výpravu. Co je to tady? Aha. Takže já jdu ještě na výpravu. A teď večer jsou... Jo, tamhle ty světlušky. A ty asi zkombinuju. Ne, já nevím. Já si je vezmu. Já jsem měl vlastně i tam světlušku. Já teď jdu hledat teda různý druhy slimeů. Tady ty růžový už máme. Ty nechcem. A jo, tam jsem zemřel. A tady jsou potom ještě tady ty... Tím to dávám. Jo, tady. Potom jsou tady ještě Taby slime. Ten je jenom maso. Má rád Stonyhen. Logo slime. Kde jsou ty modrý slimeové? Ty tady byly. Nebo, teď ne. Ale před chvilkou, když jsem tu byl, tak tu byly. Tak to je jedno. Nejdu ještě se kouknout někam jinam. Jestli tu jsou jiný slimeové. Ježiš. Tady není, ne. Určitě tady z té hry budu dělat minimálně 10 dílů, 10 partů. Pokud teda budete chtít, tak mi dejte vědět do komentáře, jestli tuto hru chcete. A tak.
Tamhle, ne, kurňa. Já tam, jo, jdu. Jsem teď vyhodil světlušku. Mám chtěl ukázat, že tamhle je velký růžový slime. A toho musíte nakrmit asi tak 50 věcma. A až ho nakrmíte, tak on vám dá různý odměny. Tady je světlušek. Ty světlušky asi s někým zkombinuju. Světluška, pojď ke mně. Jo, pogufluj ty, ne. Kuřátka nechci. A potom ještě, když zkombinujete malýho slima, třeba pink slima s tady tou světluškou, fosfor slime, tak vám vznikne ten slime. Ale ježiš, ne, já nemám, no, přesně, to se stane. Ne, bubáci, fuj. O tom jsem teď chtěl mluvit, já jdu pryč teda, já nechci, abych cítl. Ne, nesmí chcípnout. Takže když zkombinujete dva slimy, tak vám vznikne jeden velký. A potom, když ten jeden velký sní ještě ten... Když ten velký sní ještě ten... jak se tomu říká? Ten... Bobek. Já teď nevím, jak se tomu říká. Prostě takový ten penízek, no. Tak, ježiš. Tak vám vznikne bubák. Tady ten, jo, plort. Takže když třeba řeknu, že fosfor slime, tady ten, se zkombinuje tady s tím pink slimem, tak vám vznikne velký fosfor slime, ale růžový. A potom, když ten velký slime si ještě plort od tady toho baby slima, tak vám vznikne ten bubák, což je nepříjemný, protože tak. Já je nakrmím tady ty malý pink slimy a dám sem ještě tady toho. Budeme mít růžový kočičky a vidím, že to budeme muset asi zvýšit. 15, teda 16 pink plortu máme, jdeme je prodat. A potom si tady ještě můžete dělat různý sila jako sklady. A ta cena se vám taky může snížit nebo zvýšit, podle toho, jestli máte hodně těch slimeů. Takže jestli jich máte hodně, tak se vám potom sníží ta cena. Jestli tady ještě... Proč to nejde? Divný. Je to jde? Nech mě. Jo. Ještě koupíme... Mě by zajímalo, jestli můžeme koupit tuhle síť, když to nemáme ještě takhle velký. Tak já koupím velkou, ať se to zvětší, aby nemohli utíkat. A ještě sem hodím tady toho slima. A jinak tady si potom můžeme kupovat, jo, různé věci. Ale na to ještě nemám peníze. Tak jdem se vyspat. A tady to teda byl první díl. A jestli budete chtít druhý díl, tak zanechte like, popřípadně odběr nebo komentář. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Takže zatím čau.